Dělení dvěma, strana 7, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně vybarvěte žlutě. No, tak uvidíme, jak jsme si ty příklady na dělení dvěma zapamatovali. Zkusíme to. Zavřete oči. Já vám budu diktovat příklady. Vyříkejte výsledky a snažte se je říct si dřív, než já vám ten výsledek napovím. Tak, jdeme na to. 16 děleno dvěma, 8, 4 děleno dvěma, 2, 8 děleno dvěma, 4, 12 děleno dvěma šest šest děleno dvěma tři čtrnáct děleno dvěma sedm dvacet děleno dvěma deset deset děleno dvěma pět dvě děleno dvěma Jedna, 18 děleno dvěma. 9. Stíhali jste? Kdo ano, tak už jste na dobré cestě k tomu, abyste uměli dělit dvěma. No a kdo ne, ještě to na něčem musíte procvičovat. No a které příklady vám šly rychle a měli jste je správně? Já si myslím, že tenhle, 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 možná, že někdo má žluté úplně všechno. Uvidíme, jak vám to půjde dál.